14 dní sme prič, no. Už sme týden v Albánii. Horák. Že místní rakie se neexuje, ale pomalu popíjí. Welcome to Albania, Czechia! Oh.
Dobrý den. Jo, to vím, no, říkal. A musíš si uvědomit, že tady ten průšvih má 2100, 2200, ale zjistíš to včerejšek, kde je 600, ale zjistíš to tak na 4-5 kilometrech. Dobrý, takže ta cesta je teda takhle. No, já opravdu promění tímhle údolí. Potom tady a teďkom tady takhle se pokračuje se potom nepotřebuje. Takže tady je něco takového. Ona se nedá koupit, tak jsme ji normálně dostali od domorodců na první albánské expedici zadáčo. Mějte se, ty vzdálenosti jsou naprosto irrelevantní. V Česku byste tohle ušli pěšky za den, ale tady rozhodně ne. No jasnečko. Je tam jedna rodina, mají starou ovcí, mají síry. A určitě dá se s ním mluvit. A mluvit, to znamená, že mluví jenom albánsky. Tady je voda určitě. Zastavila, že bychom šli pak semka v tom případě. To dávalo smysl, směrem do Volbony. Tady je voda, pak dál nevíme, jak je to s vodou, ale tohle údolí je úplně suchý. Jo, takže tam budete mít problémy, budete muset vydat někde ke sněhu, který je až tady, najít si nějaký záhrab sněhový nebo tak, on tam určitě je. Ale jde o to, že ho nevidíte ze spodu. Když jsou asi, tak to vidím jako dvě možnosti, buď tudma, a nebo prostě kurva. Kurva, ale počítejte s tím, že tady budete průzkumnici, jo? Tady je to nahrubovaný, nemám tušení jak. Možná to úplně zvorali, možná se tam ztratíte. Tady to je teda dost, jo, 2,5. To je švabány, ono to tady bude ztratit. Ono spíš jde o to, že tady nahoře někde bude sníh, prostě tam bude. No, věř tomu, někde je nějaká díra, 5 metrů hluboká, tak on na sníh vydrží celé roči. Jde o to mít ten filtr, protože když to rozpustí, tak ta voda má takovou hnusnou oranžovou barvu, potáhne to filtrem, najednou je krásný čistel, vyčistá a to je úplně. A když to vypili bez filtru? Pak on to bude štítat mezi zubama, protože to vznamuje hrozně moc prachu. A ta voda není moc dobrá. Ale nechci se to dát. Tak jo, tak my asi teda půjdeme tady. My se tak nějak pobalíme a pod nás můžete tak nasměrovat, jestli to je pokládám průma. Chcete, okay. No, po červené nahoru kolem toho baráčku. Dita. Plunder it. Balboa. Aha. Kámo, z toho se nenapijem. Z toho se nenapijem. Jsou tam žaby. Ty pičo. Kámo, já chci polzu.
Pecka. Salarga, Dragobia, kilometre? Niora. Niora? Niora. Po, po, po. Hey, sen? Aha, po, po. Raki? Raki. Čekia, Raki. Čekia, Raki. Miro pašim. Yeah.
teda, no jako jo, to je jo. So your uncle will drive us to Marie Curie. Yeah. Today? Today. Can you drive us to what was the name of the village? Curie. Marie Curie. Yeah. You got lucky. Okay. Ne, kámo, my nechcem žádný camping. Nechcem nic. Jo, tak si koukneme za chválečku. Jo, konečně je potkáváme. Ha, ne, asi. Já jsem si to říkal, že potkáme. Ahoj. Čau. Dobrý, my taky nakupujeme. Jsme vyslaní vlastou na 2 dny. Na 2 dny? Děláte nákupy na 2 dny, jo? No, spali jsme u řeky, tam u mostu máme auto jako feldu. No, my jsme ji viděli, jo. My jsme ji viděli už i včera. Jo, tady, halo, pane. Nazdar, čau. Tak je dobrá halus. Chleba tady máme, můžeš si koupit pak chleba. Bych klidně koupil chleba, ne? Tady máme chleba. Medita. Já koupím třeba, nevím, 2 tady ty housky. Kdy? Co tam má? Já, to je pivo, kde jo, Pridren. Okay, no problem. Já se na to vesednu, no. Dej tak okem. Dovolím, že jste hledali zastavit na ty dokumentární pěstěch, ne? No jako. Je tam nehoře někam opevnost. Jo. Můžeš tam někam spát k tomu? Můžem. Vystupíme tady? No, myslíš, že nás vezme na festival? Festival. Festival. Prostě mu říkal, vezme šita. Nevím. Ani nevím, jak to říká kostel. No, protože chleba, to je jako... Až založíš svoje vlastní náboženství, tak budeš mít mečity. No, mečkity.
Tohle mi derit. To je mega dobrý kámo. Tady na bod a dáme si to. Tak uvodám, oni se umí. Ze 14. století je. And you are from where? From Kosovo? Yes, I'm from Pristina. Where is it? It's the capital of the country. Yeah? Yeah. I don't know. I have no idea. Sorry. No problem. Nezle ty chlupáčku. Jsou tu v pohodě lidi, že? Jo, jsou. Wir waren in Albania. I am soldier. Soldier? Yeah. I know. Jedeme autem. Stopneme auto. Akorát tady nejezdí moc aut. U nás je spalo problém autostop. Jo. Okay. You can show us. Yes, yeah. We're moving to Ohrid. Ohrid the lake. Pojď na kormu jsou dva dáry. Jo. Takže já bych vybral 52 moc. Za litr? Jedna koruna. Jo, za litr. Bych vybral litr dináru. Hey, do you go to Gostivar? Yeah, where are you from? From the Czech Republic. Can I put it on this? Yeah, don't worry. Yeah, okay. This is the president of the United Kingdom. Yeah? Today? Yeah, tomorrow. Oh, really? Yeah. So you're gonna meet him? Yeah. Oh. Really? Wow. And what do you do? I'm special police officer. Oh, thank you. You know, this food was designed so you two guys can taste it. Because in my religion, everything that you have to eat, every day that you have to spend in this world, you will have to spend it, you know? This is now the miracle. You have to concentrate. How the body knows what to do. Have to explain this. How does it know? Does it have a program or what? I don't know. This is the supreme being, bro. This is the supreme being. This is why you have to believe. Because if you don't believe, that will be shame for this world. You know, everything is a miracle.
We're going to visit Ohrid. Yeah. So our bags are heavy. Nějakou velkou, tohle no, třeba. A ještě ten melon, ten mi tady nevětší. Jo. Jdeme si pro batohy, co naše. Bagáž? Naši. Ano, ano. A dárek, gift for you. To je dárek? Chceš! To prostě chceš! Ty vole, jdem tam. Já nevím, projdem tam to rákosí, nebo neprojdem? Bye. Jo, tak načí, že nás jsme tak hodili, že? Okay. And we want to see Sand Mound. Yes. Church. Okay. Andrej. Pietro. Okay. Good luck. Thank you very much. Okay. Welcome. I'm here. Bye. Okay. Goodbye. Co to je to, co ukáže? Je
guys, the top doesn't come to you without you walking. Oh, really? Alles Gute! Ciao! Good luck! Good luck! Can you speak English a little? No. Deutsch? Deutsch? No. German, no? Okay. Spanish? Spanish. Okay, bye. Bye. Okay, resen, bitola? Bitola. Bitola. Resen? Bitola. Okay, for free? For free. Okay. This is our town, Kavada. Yeah, and you're going there? We need to go. This it's a lake. Yeah, it's a lake or it's a lake or it's Přehrada. Lake and they have a river there. Uh-huh. Yeah, is there a nice place? Yes. Yeah. Okay, so we want to go here. In this way, in Kvedert. Okay. Yeah. Yeah. Here again in south. Mm-hmm. Okay, okay. And again backwards. Gefilmt. Okay. Du hast gerade gefilmt. Yeah. No problem. So I will recommend actually Rosoman. Okay. It's like okay. A village and yeah. Because we want to go where most people go. No, každopádně utratíme všechny denáry. Jak to poznala, jsme těžší úplně. Nevím, jak to poznala. Ale úlet. 40 a Pepe, pojď sem, říkám fakt, to 40, počkej. Dobrý den. Tak já jsem Peťa. Ahoj. Peťa. Už to vyhrává, jo. Pacha na čemčku, nebo spíš. Jo. Ty vole, nějak se mi to šune dolů.
než jsi teda ven čutr. Ne, dal jsem teda ten svůj deníček. A nejsem si jistý, jestli to jako zabírá všechno. Podívej se. Tak vůbec. Dej to spíš jakože naležat to. Jako takhle. Ne, ne, ale takhle, takhle no. Nedělej, to nemůžu nic zabrat. Ok, můžu ti podívat takhle. Jo. Jo. Ty jsi jistý, že to půjde vidět, jo? Vy má to záběr 170 stupňů. V tom nejširším uprostřed. Tak to by asi mělo jít vidět, no. Ale ještě tam stojí nám jeden kamínek. O, dobrý. Kurva. Born from Africa, brought to America. Ty bude předbíháš, vydrž. Ty vole, kam už to tam bude, už tady tam to jsem, protože jsem to tak stihl, že jsem to nejdu instaloval. Thank you.